Elektrické pole vzniká v prostoru okolo nabitých těles a projevuje se elektrickou silou na všechna nabitá tělesa. Dá se zobrazit pomocí zrnek krupice, kterými posypeme okolí zelektrovaných těles, která položíme do misky s ricinovým olejem. Spojování zrnek krupice v elektrickém poli je vyvoláno jejím zelektrováním elektrostatickou indukcí a řazením takto vytvořených dipólů. Jednotlivá zrnka, dipóly, se účinkem momentu elektrických sil pole vytvořeného mezi elektrodami stáčejí do směru vektoru intenzity a vytvářejí tak řetízky modelující průběh elektrických siločar. Kulovou elektrodu nabijeme indukční elektřinou na vysoké napětí a elektrické pole vytvoří radiální paprskové pole. Siločáry tvořené řetízky se kolmo rozbíhají od kruhové elektrody. Pro různě nabité elektrody se siločáry zbíhají po křivkách, jejichž tvar závisí na velikosti náboje na elektrodách. Jen siločára spojící elektrody má tvar úsečky. Při stejně nabitých elektrodách se náboje odpuzují, což je patrné z tvaru siločar, tvořených zrnkami krupice. Mezi dvěma rovnoběžnými deskami vzniká homogenní stejnorodé elektrické pole. Elektrická síla působící na kladný náboj je všude stejná. Je to poznat z rovnoměrného rozložení siločar, jejich hustota je stejná. Stínění elektrického pole v dutině vodiče ukážeme tak, že mezi obdélníkové elektrody vložíme malou kružnicovou elektrodu. Po nabití elektrod zůstanou zrnka krupice v otvoru nezřetězená. Elektrické pole do této oblasti neproniká. Sílu pole vztaženou na kladný jeden kulom nazýváme intenzitou elektrického pole. Pole je tím silnější, má tedy větší intenzitu, čím je větší hustota siločar. Pomocí Kolbeova vodiče vidíme, že nejsilnější elektrické pole je v okolí hrotu. Je tam největší hustota siločar. Nejmenší je zase v zaoblených tvarech, kde je siločar nejméně. Totéž pozorujeme u kulového vodiče s hrotem. U hrotu je největší hustota siločar ve srovnání s částmi o menší křivosti. Pomocí modelu se siluetou budovy se stromem modelujeme silné pole mezi mrakem a vrcholy věží. Při dostatečně silném poli dochází k výbojům mezi hrotem vyšší věže a bouřkovým mrakem. Nejsilnější je elektrické pole pod vysokými stromy a proto je nebezpečné při bouřce se pod nimi schovávat. Jak vidíme, hroty přitahující blesky se využívají proto ke konstrukci bleskosvodu na budovách a věžích.